navrhuje ústavní změny. Znamená to tedy, že i vy máte obavu z některých postupů prezidenta, pokud je chcete vlastně těmi ústavními změnami okleštit? My neříkáme nic nového. Když se schvalovala přímá volba prezidenta, sociální demokraté tehdy velmi tvrdě trvali na tom, že se změnou z nepřímé na přímou volbou dojde k posunu změny a výkladu ústavy v některých momentech. My jsme tehdy říkali, že je potřeba tu ústavu zpřesnit a v některých momentech buď to pravomoci prezidenta posílit, například v oblasti soudnictví, a naopak třeba v oblasti jmenování bankovní rady České národní banky, kde se rozhoduje o kontrole bank, o dohledu. Teď se ta motivace zesiluje tedy. Takže je potřeba stanovit nějaké limity, protože jsme třeba tehdy říkali, a to se netýká Miloše Zemana, může se to týkat jakéhokoliv dalšího prezidentského kandidáta nebo například budoucího prezidenta za 5 nebo 10 let, že se propojí finanční prostředí, zaplatí kampaň v řádu stovek milionů korun klidně tomu kandidátovi jen proto, aby obsadila bankovní radu České národní banky. A že je potřeba stanovit více prvků schvalování třeba tohoto systému. My se tedy vracíme k tomu, co jsme říkali. Chceme o tom jednat a chceme jednat o tom, aby se nezasáhlo do tohoto funkčního období prezidenta, to by bylo retroaktivní opatření, ale abychom se bavili o tom příštím prezidentském období, abychom se bavili i s panem prezidentem Zemanem, jaké úpravy by mohly být přijatelné, jaké by vedly k tomu zpřesnění, k tomu, aby se tady nespekulovalo o tom, jestli prezident má právo první pokus táhnout 3, 5 měsíců nebo 9 měsíců, anebo nemusí druhý pokus využít vůbec, anebo zda tam má být nějaká lhůta. Nedovedu si představit to, že bychom přistoupili na požadavek TOP 09, například to, že by toho kandidáta na předsedu vlády volila poslanecká sněmovna. Prezidentovi by měly zůstat ty pravomoci tak, jak je má vybírat premiéra České republiky. Tak a to už je...